Po několik týdnů se zdálo, že postup ruských okupantů na Ukrajině se prakticky zastavil. V některých místech dokonce přecházely ukrajinské síly do protiofenzívy. V posledních dnech ale přicházejí zprávy o územních ziscích ruské armády. Tuhé boje se svádějí aktuálně o město Severodoněck. Podle jeho starosty Alexandra Struka roste počet obětí tak rychle, že je ani není možné počítat. Co by mohlo ruské jednotky zastavit a co se z posledního vývoje dá usuzovat ohledně dalšího vývoje války? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Hostem interview je šéf-redaktor a reportér serveru Voxpod Vojtěch Boháč. Dobrý den. Zdravím vás. Došlo s tou mohutnou ruskou ofenzívou na Donbasse k nějakému zvratu ve vývoji války na Ukrajině? Dá se říct, že, jak už jste říkal, ta válka doopravdy zásadně zpomalila, nicméně teď chytla takovou konstantní rychlost, kterou se ty ruské jednotky pohybují dopředu. Je to vidět právě například v těch bojích o Severodoněck, do kterého ruská armáda v posledních dnech už vstoupila. O tom městě se mluví, že je napůl rozdělené mezi ruskou a ukrajinskou armádou. A to, co vidíme vlastně už přes měsíc, dá se říct, tak je hlavně to, že ruská armáda odešla od té strategie, kterou začal prezident Putin na začátku, vlastně průjezd vojsk až do hlavního města, kdy byly doopravdy kvůli nečekanému odporu, aspoň z ruské strany Ukrajinců, ty ruské jednotky likvidovány Neskutečným způsobem. Teď se ruská armáda vrátila ke své dobře známé strategii, kterou použila například v Syrii, a to je rozbombardovat vše, co jí stojí v cestě až do té doby, že se tam prakticky nikdo neskrývá a teprve poté do toho města vstoupit. To je to, co vidíme. To, to je to, co tedy nyní je praktikováno na Donbase. Dělostřeleckou palbou nejprve zlikvidovat prakticky vše, co je v dostřelu, a pak pomalu postupovat ku předu. Viděli jsme to v Mariupolu, tam vlastně to byl první příklad toho, a mluvilo se tak o tom, že to je příklad toho, co můžeme čekat dál. <hý> Viděli jsme to ve vesničce Popásné, přes kterou se snažili právě ruská vojska prorvat na na Donbas z toho už vlastně okupovaného území těch samoprohlášených Doněcké a Luhanské lidové republiky. Vidíme to teď v bojích o Severodoněck, že doopravdy ty města, přes které se snaží Rusko prorazit frontu, tak z nich nezůstává prakticky doopravdy nic, je to totální zkáza. Je jasné, jaké mají rusové cíle v tomto regionu, čeho vlastně chtějí dosáhnout? Tak já si myslím, podle toho, co sleduje dlouhodobě, tak je to doopravdy prostě vyhlásit, že drží území Doněcké a Luhanské republiky proto, aby Vladimir Putin doma mohl ukázat aspoň dá se říct nějaké vítězství podle toho, co na začátku stanovil, protože dojít do Kieva se nepovedlo, nepovedlo se plno cílů, které tam na začátku války byly, ale vlastně ten minimalistický z jeho pohledu cíl je pravděpodobně právě tady to držení Doněcké a Luhanské Oblasti A pak je otázka, ale v jakých hranicích? No pravděpodobně tak, jak on to deklaroval, tak v hranicích těch oblastí, takže vlastně hmm. celé Luhanské oblasti, tam vlastně doopravdy teď už zbývá jenom ten Severodoněck a Lisičansk jako poslední města, které se ještě drží, to je posledních pár kilometrů, které Rusům chybí k tomu, aby ovládali celou Luhanskou oblast pak se uvidí, co přijde s bojem o Doněckou oblast. Jestli do opravdy přijde nějaká nová velká ofenzíva, protože tam jsou velká města Kramatorsk a Slaviansk, vlastně města lehce pod 100 tisíc nebo kolem 100 tisíc, o které budou do opravdy ještě náročnější boje než o ten Severodoněck a Lisičansk pravděpodobně. A jsou nějaké náznaky, kde by Rusové mohli chtít tuto ofenzívu ukončit? Mám na mysli to, jestli jim jde o Donbas, a nebo jestli budou chtít pokračovat dále na západ Ukrajiny. Tak já jsem si téměř jistý vlastně už z doby před tou válkou, že jim jde doopravdy do o celou Ukrajinu. Oni tím, že budou mít rozbombardovaný Donbas a, s velkými městy, které prakticky nestojí, tak nezískají nic zásadního. Není to vlastně velká páka, kterou by měli na Kiev. Jenom si myslím, že a, to plánování je dlouhodobé. že Doufali, Vladimir Putin velice doufal, že přijde do Kyjeva, Kiev se vzdá a nastaví tam nějaký podobný režim, jako je v Bělorusku, který je na oko samostatný ale pod obrovským vlivem Moskvy. A teď si myslím, že to může být plán na léta dopředu. Vzhledem k tomu, že když Vladimir Putin teď získá Doněckou a luhanskou hmm. oblast pod svou kontrolu, může se na chvilku ta válka nějakým způsobem zastavit, jako jsme to viděli od roku 2014 například, ale já si. To opravdu myslím, že to v sobě má nastavené tak, že dokud ne, nedosáhne Kieva, dokud neovládne do opravdu tu celou ukrajinskou politiku, tak se nebude chtít zastavit. A pak tam máme otázku... Takže ne, nevypadá to podle vás tak, že by Rusko se v uvozovkách spokojilo s Donbasem, kdyby se podařilo tedy... Dobít to, o co se nyní svádějí boje. Tak já jsem si docela jistý tím, že jemu Donbass k ničemu není. Tam to opravdu jako není něco strategického, co by mohli využít. Zajímavý je ten koridor na Krym přes Mariupol a Herson ale taky to není vlastně nějaký cíl. Já teda vycházím z představy toho, že doopravdy Vladimíru Putinovi jde o stvoření nějakého ekonomicko politického bloku, který bude schopný čelit západním sankcím tak, ať se ho příliš nedotknou. Myslím, že v Putinově představách je to nebo mluví se o tom, mluvilo se o tom už docela dávno blok aspoň o 200 milionech lidí, který ale nutně zahrnuje právě kvůli její velikosti i celou Ukrajinu a myslím si, že on to vnímá tímhle způsobem a nebude se chtít zastavit. Hostem interview je dnes šéf redaktor a reportér serveru Voxpot Vojtěch Boháč. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Když se vrátíme k tomu, jak vypadají teď ty boje na Donbase, jaký je jejich charakter, tak jeden ukrajinský voják, který pod jménem Vladimír mluvil s britskou BBC, to popsal tak, že ta dělostřelecká raketová palba ze strany Ruska vypadá, jako kdyby se vůbec nestarali o to, kolik munice použijí. On to popsal tak, že když ukrajinský snajper vystřelí jednu ránu, tak rusové na jeho pozici vypálí celou baterii raket Grad. Je ta zbraňová převaha Rusů v tuto chvíli skutečně tak mohutná? Myslím, že je stále poměrně velká, nicméně už se ke mně dostávají informace o tom, že i rusové zhání uh, munici a, a zbraně, uh, zvlášť přes střední Asii a snaží se je dostat do Ruska, protože si uvědomují taky, že nemají neomezené zásoby té munice, že mají potřebu nakupovat ze zahraničí, že jejich vlastní produkce nemusí, nemusí, stačit. Nicméně v současné době je ta převaha stále ještě poměrně velká. No a když teda přicházeli před pár týdny zprávy o tom, že jsou rusové špatně vyzbrojení a že jsou demoralizovaní ti vojáci, tak to nebyla pravda? že ti vojáci jsou demoralizovaní, tak to vidíme na hodně místech. Viděli jsme, teď když se nebavíme přímo o ruské armádě, ale například jsme viděli části těch vojsk Doněcké a Luhanské republiky, že odmítali bojovat, vlastně tohle bylo z Doněcké republiky, že odmítali bojovat v Luhanské, protože říkali, že nejsou vyzbrojení, že to není jejich republika, o kterou by bojovali a tak dále. A byly tam nějaké dezerce do. Liší se to řekl bych jednotky od jednotek. A, taky vidíme teď, že ruská propaganda, otázka, jak je to v realitě, tak hodně funguje, a pracuje na tom, aby ukazovala a, dobrovolníky, kteří třeba z Chabarovska nebo z, z dálného východu ruského říkají, že je potřeba bránit Rusko a, a že berou zbraň a jako dobrovolníci jdou bojovat. Já si myslím, mm. že je to částečně ruský tak na to, aby právě ukázali, hele, jsou tady takový, co jdou bojovat za svou vlast. Udělejte to taky, protože nechtějí mobilizovat, ale nějakým způsobem potřebují potřebují další vojáky, takže si myslím, že zatím to hrají na to dobrovolnictví. Ale zatím to nevypadá, že by měli nedostatek vojáků. A co já vím, tak zatím to nevypadá, že by měli nějaké až takové ztráty, že by nemohli dál bojovat. Že tam doopravdy nejsme, přestože ty ztráty jsou zřejmě opravdu v deseti tisících a myslím si, že ty odhady ukrajinské armády, že to může být ke třiceti tisícům, tak na základě toho času, co jsme sami strávili na frontě, bavili jsme se s vojáky, tak si myslím, že doopravdy nemusí být zásadně přestřelené tyhle odhady. Ale pořád Rusko je velká země a myslím, že ani 30 tisíc mrtvých vojáků mu neomezí tu bojeschopnost. Zároveň, co se týče vybavení, je to stejné na ukrajinské a ruské straně, že některé jednotky jsou lépe vybavené, některé hůře, někam někdy se ta logistika daří a dostanou se doopravdy ty zbraně k té jednotce, kde jsou potřeba, někdy se tam nedostanou. Ono zase té munice nikdy není tak neomezeně, aby každý, kdo chce stingra, každý, kdo chce javelin nebo tak, tak ho mohl mít. Takže ono se to doopravdy musí chytře rozmístěvat k těm jednotkám a jich je tak nějak přiměřeně vůči tomu, co se na tom úseku fronty děje a ne vždycky se to povede. Ještě se i na ty zbraně na ukrajinské straně zeptám, ale s dovolením ještě zůstanu u ruských vojáků i u toho, jakým způsobem si počínají. Můžeme prakticky denně vidět nějaké záběry, nějaké fotografie dokládající rabování ruských vojáků na těch dobitých územích. Je to, myslíte, silný motiv, to, že si tam můžou něco nakrást? A myslím si, že to není zásadní motiv úplně, ale my jsme to viděli hlavně kolem Kyjeva. Když jsme byli v Irpině, když jsme byli v Hostomelu, tak tam jsme se bavili s hodně lidmi po té, co rusové odešli, kteří byli překvapení, že jim doopravdy sebrali i záchody. Že tam to šlo v několika vlnách. První vlna sebrala peníze a šperky, druhá vlna sebrala pračky a něco. A když už byla pátá vlna, na koho nikdo nezbyl v tom rabování, tak to doopravdy bylo, že občas trhali záchody. A bylo to dané tím, odkud někteří ti vojáci pochází do opravdy vlastně vidět Hostomel nebo Irpiň, což je místo, kde je kievská střední třída, do bohaté rajony toho Kijeva, tak tam do vojáci někteří třeba z nějakého Buryacka nebo z dálného ruského východu přišli a koukali na to jako na něco, co v životě neviděli, dá se říct, jako takový luxus. Nebo... A tam to bylo hodně časté, teď vidíme, že se rabuje dál, hmm. a myslím si, že to je něco, co u nějakých jednotek je víc, u nějakých míň záleží právě v té válce vždycky záleží to jak se vojáci chovají na velení jednotky na tom co je to konkrétně za lidi například projekt ruské médium teď vydalo investigativu o tom kdo jsou přesně jako ti lidé, kteří rabovali v různých místech. Hodně často se ukazuje, že některé jednotky, ve kterých byla doopravdy rozšířená šikana, ve kterých jsme viděli už v Rusku, že tam bojáci páchali sebevraždy, tak se chovají mnohem hůř než jiné jednotky, které byly, dejme tomu, elitní. Takže tam bych řekl, že to rabování se hodně často děje zvlášť v těch víc zapomenutých, nevyzbrojených, neprofesionálních jednotkách. Děje se to velice často, jestli je to motiv, na který tam někoho lákají, to bych si nedovolil říct. Co myslíte, že je tím hlavním důvodem ruského postupu na Donbase, kde vlastně Ukrajina měla nejlepší opevnění a vlastně i nejlepší vojáky? Přesto se tam tedy Rusům daří jisté územní zisky. Co je toho důvodem? Tak ono tam, kde bylo to nejlepší opevnění, tak to je, vlastně se podařilo Rusku protrhnout jenom ve dvou místech. Je to za prvé u Mariupolu, kde to bylo vlastně u pobřeží, spojené s nějakými výsadky a je to právě to popásné, které padlo teprve poměrně nedávno, které je zase na severu u Luhanské oblasti a tam je potřeba zase říct, že my jsme byli hned vedle popásného v městečku Soledar a doopravdy tam jste slyšeli Byly dopady dělostřelecké dělostřelectva prakticky každou minutu. Opravdu to bylo ve dne v noci neustále na popásné padaly další a další rakety, takže tam byla využita ta strategie rozbít, zničit úplně všechno z Popásného, nezůstalo za tu dobu prakticky nic, a teprve potom se to Rusům povedlo nějakým způsobem to městečko projít. Jinak ta stará frontová linie zůstává do velké míry netknutá a to, co oni se snaží dělat, tak je obklíčit tu frontu ze severozápadu přes Svatohorský národní park a to se jim jak daří, protože tam to opevnění nebylo tak silné, doopravdy ono bylo připravené hlavně na té linie, doty, linie dotyku. Zmínil jste Mariupol. Souvisí to zesílení útoků na Donbase právě s pádem Mariupolu? Jehož obránci na sebe jistě vázali Nějaký počet ruských sil? Myslím si, že určitě, že to byl první cíl, kterého bylo třeba dosáhnout, protože to znamená, že se povedl aspoň jeden ten strategický cíl pro Putina, to spojení Krymu právě s pevninským Ruskem, nějakou pevninskou cestou. A další je teď podle mě jako v pořadí druhý úkol dobít Luhanskou oblast, následně se pokusit o Doněckou. Takže si myslím, že došlo k nějakému přeformování sil a teď je to hlavní, co vidíme právě v Severodoněcku a je útok tady tím směrem. Takže se to dá říci i tak, že se Rusům uvolnili ruce, které předtím eh... Byly vázány v Mariupolu, teď je možné je použít jinde? Určitě. Tak šlo hlavně o to, že jak v Mariupolu, tak v Severodoněcku, teď už tam jsme viděli dlouho v Mariupolu nějaký městský boj, na který byly vázané určitě jako elitní jednotky ruské armády, které se teď díky tomu můžou přesunout zase do toho městského boje někde jinde v tom Severodoněcku konkrétně. Jaké zbraně proti sobě teď stojí na té frontě? na donbase. A když začneme tou ruskou stranou, my už jsme zmiňovali bombardování, raketové útoky, takže jaké zbraně v tuto chvíli především ruská armáda využívá? Tak dá se dopravdy říct, že to je hlavně artilerie, nějaká dalekonosnější. A taky slyšíme vlastně požadavky z ukrajinské strany, že by potřebovali a žádají od američanů dalekonosnou artilerii, nám to říkali také vojáci na frontě, že to hlavní, co teď potřebují, je dělostřelectvo s dostřelem delším než 35 km, což jsou klasicky třeba grady, které se tam používají hodně často, protože Rusové, když pak střílí ze svých pozic například na ten Severodoněck, tak je Ukrajinci nedokáží zasáhnout. Jinak doopravdy ta válka od té doby, co skončila bitva o Kiev a vojáci se stáhli od Charkova, tak se dá říct, že je to taková ta klasika, kdy lítají drony, které se snaží zaznamenat, kde jsou jednotky proti strany. Hmm. V tu chvilku se namíří a ta bombarduje a, tu nepřátelskou artilerii, nepřátelské pozice. Takhle to vypadá, takže a, to, to je, myslím, to kromě, hlavní. Kromě m, těch dronů, ale jinak zdá se, se velmi málo využívá letectvo. Platí to stále? Co, když my jsme tam byli, už je to teda před měsícem, tak se občas využívalo jednou, dvakrát denně tam něco letělo, ale že by to byly velké nějaké letecké a, boje nebo útoky z vrchu, to se nedá říct. Jako občas to něco splnilo, zároveň ty, ty letecké bomby byly vždycky těžší a dokázaly probít ty pozice o něco účinněji, než to samotné dělostřelectvo. zároveň to riziko, že přijdete o letadlo, protože Rusko stále nedrží nebe, Ukrajinci mají svoje vlastní letadla, mají protiletecké zbraně, takže je to spíš omezené, protože to dělostřelectvo je prostě levnější i bez tohoto masivního využívání letectva kvůli nějakému bombardování se zdá být evidentní, ale že ten způsob vedení boje je zcela devastační pro tam města, nebo ne? Naprosto, no. Ví se něco o osudech civilistů, kteří zůstali v těch oblastech e, přes které buď teď vede frontová linie, nebo které už jsou za ní a Rusko je okupuje. Tak když se díváme třeba na ten Lisičansk nebo Severodoněc, kde jsou ty nejostřejší boje, tak tam se říká, že lidé prakticky ti, co zůstali, a jenom když my jsme byli třeba v tom Solidaru, jak jsem říkal, což je přesně v tom kotli, kolem kterého se teď jde na popásné, teda z popásného směrem na na Slaviansk například, tak v té době, kdy my jsme tam byli, tak místní odhadovali, že tam tak polovina lidí oproti tomu, co bylo před válkou. A to ještě nebylo frontové město. V těch frontových, zase když jsme pak byli vyloženě u fronty, tam nám říkali, že zůstala třeba třetina lidí. Dost často to byly takové příběhy, že lidé měli hospodářství na vesnici, pustili krávy, pustili prasata, které občas aktivovali, pak ten dobytek miny místní, kteří zůstali, tak z toho nebyli úplně nadšení. A, a většina lidí takhle odjela. Někteří řekli, buď nevím, starám se o rodiče, kteří mají nemocné nohy, nemocné srdce, případně právě starám se o hospodářství, proto nemůžu odjet a takových tam zůstávalo, dejme tomu, 30 Když byly nějaké, když bylo možné se někam schovat, tak se většinou ti lidé schovávali do krytů. Na těch vesnicích to často, často nebylo možné, takže prostě čekali, jestli na ně něco spadne nebo nespadne. Co se týče pak těch míst, které jsou okupované už ruskou armádou, tak konkrétně ty nově získané území na Donbase, k tomu informace nemám. My víme, jak to vypadá v Hersonu, jak to vypadá v Energodaru a jak to vypadá v tady těchto místech, kde dlouho byly protesty proti té ruské okupační zprávě. V současné době už Rusko na nějakých z těchto území třeba i zavedlo Rubl jako měnu, která se tam používá vedle hřivny. A Snaží se to nějak konzolidovat, dostat pod svoji pod kontrolu. Dlouho už se mluví o tom, že například v Hersonu by se Rusko pokusilo udělat nějaké referendum, podobně jako tomu bylo, byť tenkrát sfalšované, nevím, u toho krymského. V roce 2014 jsem byl a, a nebylo to něco, čeho bych se držel, jako, jako že to má velký význam, nebo jak se to dělalo na Donbase, Doněcku a Luhansku, takže něco podobného se pokusí Rusko udělat i právě v Hersonu. Nicméně, uh, myslím, že se to stále odkládá, protože si rusové nejsou úplně jistí, jak by to dopadlo. Ten odpor tam byl doopravdy silný, byly neustále demonstrace proti ruské okupaci a zda by se jim to přesvědčivě povedlo sfalšovat tak, aby to vypadalo, že doopravdy tam mají nějakou legitimitu. Hostem interview je dnes šéf redaktor a reportér serveru Voxpot Vojtěch Boháč. V jakém stavu jsou ty ukrajinské jednotky, které bojují na Donbase? Zase se to liší. Jsou jednotky, ke kterým přichází čerstvě zbraně a systémy ze západu, které to velice cení. My vlastně, když jsme byli před tím měsícem, opouštili to místo kousek pod Iziumem přímo na frontě, tak zrovna tam přijeli české dany a vojáci byli velice rádi, že tady tu těžkou techniku, protože to byly úplně ty začátky, kdy začali dostávat těžkou techniku. Vlastně první dny, kdy se doopravdy dostávala na frontu a byli neskutečně rádi. Čteme reportáže v současné době, které ukazují, že jsou jednotky, například dobrovolnické, které jsou totálně nevybavené, mají špatný kontakt s velením a stěžují si vlastně na to, jak se k ním ukrajinská armáda chová, že je tam nedostatečně zajištěná logistika a podobně. Myslím, že je velice těžké to soudit, že to na té frontě nějak by obecně, Vždycky to záleží na konkrétním veliteli, na, na tom, jaký je to úsek fronty a jak dokáží právě to velení tu konkrétní oblast zajistit. Jsou oblasti, které jsou zajištěné skvěle, to vypadá, jsou oblasti, kde to je trochu žalostné. A vzhledem k tomu, je na místě se obávat nějaké ztráty morálky na straně Ukrajinců, když Bene čelíte zdánlivě nekonečné přesile? Já si myslím, že co se nedá očekávat, určitě je ztráta odhodlání. To je jedna věc, že doopravdy to odhodlání, jak jsme ho zažili a jak když si telefonuju s kamarády, novináři na Ukrajině, ukrajinskými často, tak doopravdy to odhodlání ubránit Ukrajinu. Dnes po cestě jsem do studia, jsem si volal s jedním mým známým, který je velitel a zase tam znělo totální odhodlání Ukrajinu, ubráníme, říkal mi dokonce, uvidíš, za dva týdny se to zvrátí a zase budeme nastupovat my, což za mě byl trošku přehnaný optimismus vzhledem k tomu, jak jaké deklarace vidíme z ruské strany, byť bych jim to teda přál. Co se týče nějaké morálky, tak tam vidíme trhliny právě kvůli tomu, že často ti vojáci chtějí bojovat a to nám říkali i na frontě, my chceme bojovat, my tady budeme bojovat klidně i holýma rukama, ale prostě nezničíme tam holýma rukama. My opravdu potřebujeme, ať to, ten zásobovací řetězec dojde až k nám. Potřebujeme tu podporu ze západu a potřebujeme velkou podporu, protože ta převaha zbraňových systémů imunice z ruské strany je obrovská. A aby jsme se tomu vyrovnali, tak my tady jsme připraveni bojovat. Potřebujeme, ať nám s tím pomůžete. A z toho nedostatku třeba některých zbraní. Ti lidé viní Západ a nebo ukrajinskou vládu? z těch logistických problémů jsem viděl, že viní občas ukrajinské velení, myslím, že nějaké střední velení, protože co jsme slyšeli, tak to vysoké velení, jako je náčelní generálního štábu Zalužný nebo přímo prezident Zelenský, takže tam je velká důvěra a vlastně velké schvalování jejich činnosti. Pak z těch logistických problémů, tak jsem slyšel, že dost často je to právě na nějaké střední velení, se kterým, které z toho viní, že jim třeba nedokáže zajistit ty zbraně a tak dál. A co se týče západu, tak tam jsme většinou slyšeli, že si toho hodně váží té pomoci, že ví, že je velká, ale občas, že by potřebovali pomoc nějakými konkrétními zbraněmi, jako je třeba ta dalekonosná artilerie. Nicméně ta reakce přichází, Spojené státy vypadají, že právě tady ty zbraňové systémy na Ukrajinu v blízké době pošlou a pravděpodobně bude následovat Británie. V blízké době, ale Aktuálně, nyní, dá se říci, že se tedy spožďují dodávky zbraní ze západu, a to třeba včetně těch, které byly slíbeny, ale pak se to v praxi nerealizovalo. Tak to nedokážu říct, k tomu nemám informace. Já vím, že ty zbraně stále dochází. vím, že už nejsou, není tolik útoků na tu infrastrukturu, protože dřív se zaměřovali rusové doopravdy na útoky na infrastrukturu železniční i silniční přes Ukrajinu, ať právě ty zbraně ze západu nemůžou proudit na východ, na Donbas, kde jsou potřeba k boji. Ale co se týče slibů západu v dodávání zbraní, tam nejsem schopný odpovědět. Odehrávají se ty zásadní boje v tuto chvíli skutečně Výhradně na východě, na Donbase, jak to vypadá na jihu země? Na jihu jsou poměrně ostré boje, zvlášť například tři dny zpátky, tak boje o Mikolajiv stále probíhají, Mikolajiv je neustále bombardován, tam měla dlouhodobě ta ukrajinská armáda trošku větší úspěchy, že to opravdu se jí dařilo i osvobozovat nějaké vesnice s rukou ruské armády, ta snaha tam prorazit nebo respektive držet tu horkou fázi toho boje o Mikolaj tam je vidět z ruské strany, nicméně vidíme, že to není tak jako třeba v tom Severodoněcku a vypadá to, že doopravdy současný cíl je Severodoněck a boje o právě na tom jihu, tak jsou spíš kvůli vázání ukrajinské armády, aby se nemohla všechna přesunout k obraně Donbasu. Jak to teď vypadá na Ukrajině v těch oblastech, kde se nebojuje? Máte informace o tom, jak žije třeba Kijev? Mám, jsem v kontaktu s lidmi v Kijevě, tam doopravdy už se lidé často vrací k takovému předválečnému životu, snaží se tak, jak málo kdo, prakticky bych řekl, nikdo nemá rád život válečného uprchlíka v cizím městě, v cizí zemi, tak lidi se doopravdy ve velkém vracejí, snaží se vrátit do práce, Rozjet znovu biznesy, které zavřeli v době, kdy odjížděli, otevírají se kavárny, otevírají se restaurace. Pořád zvlášť kolegové novináři třeba fungují samozřejmě jako v trochu speciálním režimu, protože ta válečná jako novinářina v době, kdy je země ve válce, vypadá úplně jinak než v mírové době, ale jinak i co jsme viděli při posledním odjezdu, například z Dněpra, města, které je víc teď exponované určitě, než než třeba Kiev, tak restaurace fungovaly, hodně lidí vlastně vypadala tak, že skoro ani nepoznáte, že v té zemi je válka. Ale kolem toho všeho jsou na do města Checkpointy, často i v samotném centru města Checkpointy. Hodně lidí stále zůstává v teritoriální obraně a ten život je jiný, ale snaží se pokračovat v životě, jak, vám, jak nám často říkali, tak oni už jsou ve válce 8 let a kdyby celou dobu a na to brali nějaký extra zvýšený ohled a nechali si tím zasahovat úplně do života, tak by je to vlastně zničilo. A ono je potřeba žít, přestože se bojuje, tak splnit nějakou tady tu povinnost. Ale když zrovna nejste na frontě, tak žít ten život, jako byl předtím. Říká šéf-redaktor a reporter serveru Voxpot Vojtěch Boháč, který byl hostem dnešního intervjuu. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání, mějte se pěkně. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.